Tak jo lidi, vítám z dalšího videa a dneska si tu počneme s jedním kámošem Prestige 1 na Jesse. Tak můžeme jít na to. Jestli dá ready. Asi ready nedá. Něco píše. Jo, zdraví vás všechny. Good weather. Budeme to hrát asi v duo showdownech, protože tohle je asi taky jeden z normálních game modů, co teďka můžeme hrát na Jesse. Takhle se hezkým skiníkem, jako celkem to ladí. Jesse plus Maxka ještě s tím skinem. Tak jo, tak snad to bude rychlý. Max to the max. Máme ze začátku, vypadá to, že máme celkem 2 kuby. To vypadá na boty. To jsou asi boti. GG. Boom. Kurva. Boom. Bát. Chceš? Dej si, kámo. Dobrý. Teďka bych šel spíš na tohle. No nic. Nice, double kill. Kde jsou? Boťouři. Oni budou někde na krajích, to je jasný. Tady nejsou. Jo, oni jsou nahoře, aha. Yes, mám kill, i když jsem mu to nebyl. A boom, dead. Je tam 6 power cubů, to bych se hezky najedl. Takže mám 6-7. Ano, 6-7. Mám tam 6-7. Tak jo, jdem do další hry. No. Tohle už asi boti nebudou, a nevím, protože to je furt tak rozmazaný. Můžete napsat do komentářů, jestli to máte taky takhle kolikrát se vám to rozmaže. Nebo bugne, jakoby. No. Tak jo, vezmeme si tady tohle. Boom. Tak Gale má málo celkem. Celkem low HP. A je tam s Edgarem. No. Když skočí ten Edgar, tak jsme v prdeli, a jenže on neumí skákat, aha. Takže asi v prdeli nejsme. Dobrý. Tady je ten Edgar furt, ne? Furt tam ten Edgar je, jo. Vyženem ho trochu. Jau, to celkem bolí. Ale celkem bolelo, kámo. Nech toho. Tak jo, ne, bacha. Tady je Edgar. Sakra. Tak musím vypnout tady asi toho prima, když má 11. A nebo tyhle si nás otravujou už od začátku hry skoro. Tyhle by se hodili, by byli mrtví. LK Edgar. Sakra. Kámo, nech toho Éďo. Jsi mrtvej, to jsi posral. A ty Gale, no já to taky posral. GG. Jsme třetí. OK, tak jdeme ještě. Dáš ready, yes. Tak jo, a snad to vyhrám. Teďka už. Jako je dobrý, že když jsme třetí, že se nám instinkt nekurví. Je celkem dobrý. Tak jo. Boom. Tak jo. Vypnu jí. Nevypnu, co? No, dobrý. Pojď. Dobrý. Nice. Bacha. Sakra, dobrý, no. Takem good word.
Aha, já mám si ultinu úplně v prdeli, nevím, proč dám gadgetu. No nic, tady si dáme hezky sprejík, piník. Nice, a další hru jsme jakž takž vyhráli. Teďka, když vyhrám, tak už bychom to mohli mít a bylo by tohle video tak 7minutový. Což nebude tak špatný. Ale uvidím. Když už tady jsou, vidím 2 Prestige 2, to je celkem blbý. A taky se vám děje tohle, že nevidíte třeba svoji ultinu, nebo někdy i gadgetu, nebo prostě, že to ty okolo, co tam máte, že se taky rozmazává. Jako, mně se to stává celkem často na začátku hry a já nevím, jestli to je chyba, jakože v mém mobilu, že mám blbý mobil na to, a nebo že to je prostě každýmu, že to je prostě Brawl Stars bug. To by mě třeba zajímalo. A nebo ty piny, že tady třeba otevřu piny a nevidím jako spreje ani třeba ty piny. Load. Tak jo. Sakra. Tady to je celkem bad. Tady jsou celkem jako v hajzlu. Ten Griff hlavně. Dobrý, tak Griff Mac zabil. Což je celkem divný. Do hajzlu, jsem mrtvej. No nic, musí přežít. Tak jo, musíš přežít. Já ti věřím, přežij. Přežij to. To přežije. Dobrý, 3, 2, 1, jsem zpátky. Jdem na to. Sakra, přestaň teďka. Boom. Tak nic. Tak, to je tady celkem, ten desítkový mikro je tady celkem štve a nevím, proč hrám takhle daleko od sebe. To je celkem blbý. No, bacha, kámo, ne, Maxka. Tak my jsme mrtví. Jdu po tý Max. No tak co po kompu jdeš, kámo? Jasně, že si vybereš mě, koho jinýho. Dobrý, tak dík. Dík, kámo. Jsi hodnej. Jsi hodnej a blbej. Tak ne, tak blbej asi není, škoda. Yes, je blbej. Yes, pojď to dáš, kámo. Tak nedá, dobrý. Ale jsme druzí, což celkem se dalo čekat. No, čekal jsem, že budeme třetí, no. Ale to je jedno. Takže, tak teďka jsme jenom 6 pohárků od Prestige 1. Na Jessie. Samozřejmě. Na kom jiným asi. Na Tykovi třeba. No nic. Okay. Tak já. Jo. Dynamite Prestige 2. Tady musíme být, možná je to, ne vlastně, když budeme třetí, tak nám to dá asi jenom +2. Což je celkem bad. Kvaňak, já to čtu jako Kvaňak, nevím proč to čtu jako Kvaňak, ale připadá mi to jako Kvaňak. Jestli tady je někdo, kdo umí rusky, nebo jestli to je rusky, myslím, že to je ruština, tak mi můžete napsat, co to znamená. Nebo jaký je to jméno. Tak se jmenovali ty 2, co byli v leaderboardu, co jsou teďka první a druzí. Tak dřív se jmenovali tak, přesně takhle, 500k. Teďka to je to Vitalk Shark a pak to byl nějaký holdík a teďka je to jinak. Teď se znova přejmenoval ten druhý. Ale je blbý, že Elox už nepušuje. Elox byl dobrý. Nebo Hera. Nebo Shake tak. Dobře, tak jsme 4. Zachytali jsme se do dobrých hráčů a prohráli jsme. Hala, 10 hodin. Už, takže je nový tady daily winy.
celkem good. Jo, můžu flexit se svojí řadou 154. Jo, jednou jsem to pokazal, že jsem 2 dny nehrál. A pokazal se mi to, tak se podíváme. Jo, a je to Alex. Borec. Ale aspoň ten má rankedy. Mythic aspoň. Aspoň Mythic. Tenhle nemá nic. Tenhle má jenom hodně boharků. No nic. Tak jdeme ještě. Jo, píše poslední hra. A ono, když budeme druzí, tak to nedáme, protože myslím, že nám skurvil win streak. Že se skurvil win streak, což je celkem škoda. A tak tohle musíme vyhrát, to vyhrám určitě. Budeme dát sázky, vyhraju nebo ne, napište do komentářů, teď hned. Jo, to asi vyhrám, vypadá to, že to jsou boti. Ne, tak to nebudou boti. Tak to boti nebudou, tohle. Jo, tak tam nejsou boti, asi. Mám to nějaký špatní hráči. Tak jako co mám čekat na 900 pohárcích. Ťuk. Bum bum bác. Tak jo, jdem na ně. Nice, tak to jsme hezky vysekali během minuty. A je tam Prestige 1 na Jesse, The Builder. The Builder. Hezky, takhle krásný mechaskiník. Tady takhle krásný mojich 11 prestiží. Tohle musím pušnout, určitě. No to je jedno. Takže 4, dobře. To je celkem málo. Nice. A ne, chci Battlelog. Ta hra trvala... Aha, tak to tady nevidím. Já myslím, že to tady vidím. OK. Tady vidíte v Brawl Ballech, ne, když se hrajou. Ne. Jo, v Brawl Ballech. No nic. Jo, máte tady nechat 10 like. Prej. Tak jo, u dalšího videa zase čus.